Pojď sem, ty chujan. Co ty robíš? Ne, ne, proč se mi tam seká? Řekni mi proč. Ahoj, já jsem Mocka, vás vítám u Daša. Dneska je to ze serveru GomeHD a jdeme si zahrát minihru s názvem Bed Wars, kde přidali nové mapky, proto startujeme tady na lobičku. Můžete tady vidět nové mapky, aha, tady to pěníka ne, tady Palu, Ten Stages, Castle, blablabla, a přidali docela asi 3 nebo 4 nové mapy pro něco ve stylu karavanu a mine, takže na to se určitě kudneme, tady typis, jdeme tam, je to, ne, aha, tak to není ono, tak to je pro 2, tak to je trochu fail. Tak jo, připojil jsem se do arény, tato mapa se jmenuje Crystal Bow, nebo Crystal, a musím říct, že jsme chtěli natáčet s jedním kamarádem, kterým to natáčíme potom, protože měl problémy s internetem, hashtag O2, no u něj to O2 nebylo, ale u mě to O2, takže tak, a všiml jsem si, že tady jsou nové mapy, tak jsem si řekl, že když to nevyšlo s ním, tak to natočím teďka sám, a natočím tady nové mapy. O těch nových mapách jsem vůbec nevěděl, že tady třeba přidají asi 5 nebo 6 nových map, z toho polovina jsou jenom tyhle ty mapy. Musím říct, že tuhletu mapu jsem hrál asi chvilku. Pořádně nevím, o čem ta mapa je. Vím, že to je něco ve stylu mineu a karavanu. Takže by to mohlo být zajímavý. Uvidíme. Já už jsem dlouho plánoval takovej v podstatě maraton, že si ve videu dáme prostě 3 nebo 4 mapy ve stylu mine a karavan. A jelikož tohoto vidím, tak tady bude toho možná trošku víc. Takže dneska si dáme ten karavan, ne karavan, maraton. Takže tak jo. Měme tady mapu, jmenuje se Crystals. A v podstatě jde tady o to stejné jako na GomeHD. Wow, Matko, wow. Ty jsi takový dobrý řečí, jde tady úplně o to stejné jako na mineu. Takže tady takhle se spawnuje ta bricky a tady se také spawnuje ten iron. Je to takové trošku víc chaotické, protože toho mapu ještě neznám, takže mě omluvte, že tady budu lítat do kolečka jak nějaký kokos. Ale určitě se budu snažit o to, abych to tolik nefailil. Samozřejmě nová mapa, nejsem na to vůbec zvyklý, vůbec nevím, kde co je. Musím se konout, kde i je postel, protože to jsem tak jak ještě nedořešil. Ale myslím si, že bychom to mohli trošku zvládnout. Aspoň dneska jednu bychom mohli dát jednu výhru na těch nových mapách. Co myslíte? Jo, vypadá, že tady jsou nějaké schody, ukaž. Wow, takže tady je mapa, aha, tady je postel, takže za to, zablokujeme to tady takhle, oh, super, tak to krása, tak, no a ano, tak, pěkný, tak. No a já si vezmu další. A koupíme si trošičku lepší výbavičku tady v tomhletom oddělení na krásné tady legínci, botičky a všecko. Koukneme se s tím, dobrý, nikdo k nám nejde, takže máme super. Já se tady ještě trošku změním nastavení a to si dám to. Jak můžete vidět, tak mám, sakra, Optifine, protože jsem si řekl, že to pojede rychleji. No, teď když na to tak koukám, tak si toho nejsem tolik jistý, ale na těch 60 fps to jde to úplně krásně, takže já si nestěžuju, 60 fps, wow, ti lidi se tak trošku rozjeli, ne? Takže jde to na 60 fps, takže to je úplně super. To je hlavní o co mi jde, protože já se snažím natáčet všechny videa v 60 fps kvůli tomu, aby ty videa byly kvalitní a ještě jsem u nikoho pořádně neviděl, že by natáčel všechny videa v 60 fps, protože 60 fps to je úplně něco úžasného. Aby řekl pravdu, tak už jsem se trochu zvykl na ty 30 fpskové videa, oh shit, ten týpeček má goldíky. Ale já si myslím, že já ho trošičku, no, you little biach. Já jsem tě nechtěl zabít, aspoň neumyslně. OK, doufám, že ten týpek za mnou nejde. Jdu si koupit nějaký. Fuck, já se. OK, vodopádek. Ne, on určitě bude mít bow. On určitě bude mít neboli Lukenzí Deutsch. Takže já to tady musím rychle proto. Doufám, že mě nikdo nepřežene v tom, že natočí tuhletu mapku, protože to by mi. Nebo tuhletu nové mapy, to by mě docela mrzelo. Abych řekl pravdu, tak bych chtěl, abych to natočil první, jelikož v Česku. Jsem to v podstatě v Česku. Můžu si říct, že v Česku jsem to natočil já. Vím, že Slovák jeden to natočil už někdy v červenci nebo v červnu. Nebo tak nějak, jo, něco šestý. Wow, that look is nice, bro. Chceš tomu i hranolky. Ty by třeba měli dobrý, já nevím, KFCčko, quality. Wow, you just didn't. So fuck you in the... No shit. OK, někdo ho zastřel, prosím, nezastřel mě. Já ti ho zabiju. Já to udělám zadarmiko. Wow, vidíte, že ty souhlasíš, tak jo, já jdu. Postel rozbiju. Tak a jesteme v pogodě. Tak, dobré, kamarádek nám jde pryč. O něho se postará tamhle náš kolega? Ty co za chuja?
No už jsem si myslel, že ty budeš nějaký hodný a zabiješ ho, ale ne ty vogo. Vy si hrajete nějaký spolu, že týmeček, what the fuck guys? Is this even possible? OK. Metý na mě zanechal nějaké jako kdyby také špatné vlastnosti, ale tak nevidí jako. Is this even real lufe? Jako, tohle to mi docela štve na těchto mapách, že prostě někteří lidi týmujou. Je to docela na nic, protože pak nemáte v podstatě šanci někoho zabít. Oh shit, ten bude mít nějaký ten, no já si samozřejmě skočím semka a půjdu si tamhle, sice vůbec nevím, no shit. Kamarades, co ty tu robáš, no já pierdole. Neříkaj mi, že on bende mňač, tento krásný chujovný Luken Sie Deutsche. Aus den Schriemen sieben achtun. What? Teďka jako tady vyjadřuji svůj hlasitý nesouhlas, že nesouhlasím s tím, co se zrovna stalo. Okej, to jsem jaksi nepochopil. Okej. Vidíte, že mám trošku jako lepší náladku, protože jsem teďka další chvilku netočil. Ale o čem bych tak měl chtěl mluvit je to, že teďka není totálně čas. A nebo nebude, řekněme, že nebude. Jak víte, je pololetí a abych řekl pravdu, tak budu potřebovat si vylepšit známky a to trošičku víc, než jsem myslel, že budu potřeba. Protože, jak víte, chodím na Gimple a na Gimplu je to o dost těžší, musíte se učit snad všechno. A prostě, když se něco nenaučíte, nebo to prostě uděláte blbě, tak je malá šance, že se vám podaří, abyste si to opravili nějak na dobrou známku. Takže prostě já slika chci víc zaměřit na to učení, nejen kvůli tomu, že já sám chci, ale i kvůli tomu, že chci takhle udělat radost i rodičům, což je pro mě tak hlavní, protože řekněme si, co neudělal krásnější výraz, než někdyby krásný úsměv na wow, na tváři vaší maminky. Kurde bolek, ty chuju, co ty máš za KA? Aby řekl pravdu, tak týmovat na těchto těch mapách je docela hnusný. No a jak jsem teda říkal, chci si vylepšit známky, nechci mít nějaký prostě fakt íbr špatný známky na výzvětšení. To asi nikdo, ale jako prostě, abych tam měl nějakou čtyřku, wow, to já nechci. Nevím, že bych teda jako měl nějak dostat čtyřku, ale prostě raději trošku omezím ten YouTube a budu mít lepší známku, než aby bych měl špatný známky a pak prostě bych se nějak pošahal a tak. U nás značka jsou taky takový trošku, řekněme, horší fakt existence, jsem trošku spadl, nevadí. Takže budeme pokračovat dál na jinéčí mapě. Wow, jsme na mapě Stages, to je další mapa po vzoru Mainu a tak. Nevidím tady žádného dobrého, řekněme, gomečka, ale všude, co hraju, tak jsou nějaký tady VIPčka nebo prostě lidi s prémiem. Takže tak. No. Wow. Tak tohle je něco. Tohle to jsem vůbec nečekal, že tady je. A vůbec někde tady je Iron, jestli tady vůbec někde je. Lol. Aha, ten bude asi až někde tady. Aha. To tak asi nebude. Okej, to jsem se asi trošičku spletl. Takže tady asi Iron nebude. Okej. Challenge accepted, nebo já nevím, já tuhle tu mapu hraju poprvé v životě, že bys to padal z toho. Ne. Tuhle tu mapu hraju poprvé v životě a jako wow. Tohle to na tom si museli dát na gome fakt strašnou práci. Udělat mapu. Takže tak. Oh, někteří už cípli. What the fuck? What is going on? I don't know. Takže tak. A jak jsem teda říkal, na naší škole jsou někteří učitelé fakt prostě hnusní, že dostaneš jednu špatnou známku a už prostě o tobě mluví a myslí si, že prostě se neučíš a tak. A prostě ty se na to naučíš a dostaneš špatnou známku nebo trojku o půl bodu. O debilní půl bod, sakra, co to je, sakra? Jako půl body to... To může dát 2 minus, jenomže ne, prostě podle jejich směrnic 2 minus není známka. Co to asi je? Je to rohlí s marmeládou, nebo jako what the fuck is that? Okay, a teďka kde je postel? Jakože, where the fuck is bad? Protože já fakt nevím. Aha, už ho vidím. Už ho tak troška vidze. Bojky na brambojky. Ty jsi troška skapkal. Takže, wow, aha, Iron je takhle. Iron je tady, a co já jsem? Já jsem zelený. Okej, okay, a Iron, že by byl tady trošičku? Nice.
To jest přesně to, co jsem chcel, ty spadaj, chuj, no věde. No já vidze to. Wow, ne, ty kukus, ty, ne, bože, poprvé to, já vám říkám, omluvte můj tady gaming skill, ale hraju tuhle tu mapu poprvé, tak prosím, buďte mírní na mě. Já jsem jenom člověk, jako každý ostatní. Dobře, i když říkám, že jsem kocour, ale dobře, budeme to trošku jakože ignorovat. Děláme si tady, já nevím, meditaci, takže zavřete svoje očka a řekněte a vidíte, pomáhá to strašně moc. Za zvuku krásné hudby, fakt pržu nahoru, za zvuku krásné hudby. Doufám, že jste ty oči nezavřeli, protože by to byla asi největší chujovinka, ale nevadí. Takže tak, no máme jak dramatický hlas, úplně takový hluboký prostě, jakože staragdej, když točí terárii, kterou jsem si v poslední době fakt oblíbil, prostě terárie, já nevím proč, ale mi to začalo, což ty, co, proč jsem k sakra skončil? Wow. Takže jsou tady 4 ostrovy s goldem a je tady, jak jsem řekl, 8 ostrovů, celá mapa vypadá takhle. Je to docela krásný. Takže já se můžu usít na další mapu, myslím, že je to nějaká třetí a je to myslím, že nějaký Iris něco. Dobře, teďka jsem zjistil, že přidali 7 nových map a jak jsem to tak počítal, tak mi vyšlo, že tady jsou pouze jen 2 nové mapy. Ale jsou jako 2 pouze nové mapy ve stylu tohoto. Počkej, what the fuck? Jo, aha, my hrajeme takhle. Tohle je mapa pro 16 lidí, ale je to v podstatě. Je tady tolik týmů. Prostě tohle to by bylo úžasný pro hrátní prostě spolu, jako kdybych já natáčel třeba s Vitem, tak tohle to by bylo hodně úžasný, protože hrajeme prostě my dva proti asi ostatním kolikatíž, 8 týmům. Že tak, nahoře je postel, takže tak, ono se to dá vytopí, splhá i tudma, takže tenhle ten týpek, wow, moje myška trošičku dělá divý, proč je na ní takový borčus? On už dělá cestu do prostředka, takže tím pádem já půjdu tamhle. Zjistíme, že pink je jenom jeden, takže to bude lehoučký cíl, no radši si tady vezmu ještě trošku nějaký bloky. Doufám, že se vám moje komentování dneska trošku líbí, pokud ne, tak se omlouvám. Ale mám fakt prostě super náladu. Nevím, čím to je prostě. Myslel jsem si, že dneska náladu na nic moc mít nebudu, ale vypadá to, že prostě já nevím, já když točím trošku později, je 9 hodin, tak jsem happy jak 2 grepy a je to prostě úžasný. Nevím prostě, co mám mluvit, ale myslím si, že mluvím trochu líp. What the fuck was that? Takže já doufám, že se tam tohleto v podstatě, wow, tady něco. No, tady je Gairon, ano. Takže tak, to jsem si uvzal, takže díky tady Sunkaneli. Vol, tak to je jméno jako bagrepy. Ale prostě teďka tohleto se mi stalo asi podruhý na Bed Wars. Ale není to nic závažného, takže by mě to strašně omezovalo. Prostě to se někdy stane, že prostě udláš blok a ono se to nestíhne. A to je tady 13 tisíc lidí, v podstatě 14, protože 3 tisíce slotů, co vím, tak jsou rezervovaný pro VIPčka a pro ty YouTubery a pro všechno. Wow, ten se nech se kone. Wow. Tak, ty spadaj a jdu nahoru, zabijím. Proč se to nechce rozbít? Ty vole! Tak. To proč se nechtělo zbýt, že jdu za pinkáčem, a jdu si pro gold a what the fuck? Dobře, zjistil jsem, že trošku to mám větší nadměstky, ale tak nevadí. Wow. O, dobře, tak jo. Teammate, nemám jídlo. Kůžva mač. Takže musíme zabít oranžáky, ty jsou 2, ale co tady ještě jedno? Švart, co jsou černí, kde jsou černí? Černí jsou, wow, tento týpek už jde. Ty choď do pěrdole, no vidíš. Olololololololol, už po mě střílají. To se mi nepáčí, můžete vidět úplně moje, že amazing skills bro fist idol fucking knof. LOL, jak mě prostě může zabít jednou ranou? To prostě nepochopím. Co to? Alfabetu na tebe, alfabetu. Takže tak. Doufám, že tohoto videjko není zas tak moc dlouhý. Nebo aspoň doufám, že nebude tak moc dlouhý. Já tady vidím sice čas, ale to jsou tam i takový ty mezerky, kdy se přenáší přes mapky a tak. S tím VIPčkem nebo v premium je to úplně úžasný, protože pro vás můžu natočit tohle a nejsem jak omezený tím, že by mě někdo vyhazoval pořád, což mě hodně, ale sakra hodně shit znevýhodňovalo, takže lol. To je co? Fuck!
Wow. Prosím vás, pane. Vy jste si zapomněl kalhoty? Ty chod do pěrdole. Ty chuj zapiator. Kužva, mač, proč toto? Já nevím, ale na těch mečích snad přidali knockback, nebo já nevím. Mě prostě někdo vyknokne jenom ven, jen prostě, že se řekne ahojky, moje jméno je Macko, prostě že. No ale, co bych tak plánoval, řekněme, udělat dál. Takže chtěl bych si koupit za peníze popfiltr. Už mám tak vybraný, který jen doufám, že muzikr zase udrží, sakra, ta myška se mi, wow, laguje. Doufám, že zase drží svoji dodací lhůtu, jako tehdy, když jsem si měl koupit mikrofon, přišel mi za 2 měsíce, takže super. Ale naštěstí mikrofon bez žádný poruchy, zatím sice mi se mi povedlo trošku zatlačit tu ledku dovnitř. Takže, ale to je moje chyba, takže tak. No a ten popfilter udělá v podstatě to, že jako kdyby odstraní takový, když řeknu p, tak udělá takový jako kdyby, takový prostě takový pop udělá, prostě jako kdyby to foukl. A tomu zabraňuje ten popfilter, který v podstatě tyhle ty vyšší zvuky izoluje a prostě nejsou ve videu. Tak jo, já tady mám kolik? 10, to je super, takže si jdem koupit luk a meč a můžeme jít na chujáky cučáky, čušáky, ano, chujáčky cučásí, tak, čučák. Tak jo, já už jsem myslel, že to ten náš Lidl, ale jsme tady jen poslední, tyjo, 5 lidí. Já doufám, že budu mít dost peněz na to, abych si mohl koupit příště VIPčko sám. Ale jestli to, jestli máte někdo prostě chuť mi koupit VIPčko, tak si nebojte, že já bych nebyl rád. Já bych byl rád ohromně, protože je, můžu také natáčet víc. Pro mě hold, když nebudu mít VIPčko, tak nebudu mít VIPčko, věc se nezbortí, prostě budu natáčet dál, co bych jináčeho dělal. Prostě neexistuje nic jináčeho, co bych nedělal. Prostě budu se určitě projevat, ale prostě budu natáčet. Sice nebudu tak natáčet třeba mine a tak, ale budu natáčet a to je to. Wow, co děláš ty vogo? Aha, to není náš, to není náš. Okej. Okay. To mi jaksi nedošlo. Jaksi taksi nedošlo. Tak jo, máme tady další gold a já si myslím, že bych si mohl koupit Strange Potion. Jestli na to budu mít, tak si koupím Strange Potion a bude to všechno v pohodě. A já na to budu mít, úplně krásně. Ne. Vůbec. Chuju. Luju. Zapierdaluju. OK, takže vidíme, že chujovia. On ho zabil, dobrý, on ho zabil. Ne, to mi neuděláte, to mi neuděláš, ty chuju, to prdele už. Ten knipl teďka funguje nějak úplně prostě ibr 1020, já nevím, procent, prostě teďka to úplně totálně odráží, dřív to vůbec nedělalo, vůbec. Shit, on si mě, o mě našel. Shit, vůbec žádná tátička nebude fungovat, nic, jdi do háje, ty chuju. Ty luju, běž do háje, proč ten můj mi ani nepomůže? Tak jo, zabil jsem ho. Lol, běžte do háje, vy chujovia, chujovia. Oh shit, oni to zatarasili, okej. Koukej. Jdi do háje. Díky, že jsem trošku boostnul. Aspoň, že jsem ho zhodil, chuja. Tyjo. A proč ten můj mi nepomáhá prostě? Lol. To on kde je furt prostě, wow. Naše postel sice furt je, ale on prostě je někde v rýci. Super, takže si myslím, že tohle to máme tak trošičku prohrané. Wow, on umřel, wow, takže on někde byl. Ale myslím si, že tohoto máme trošičku víc prohrané, než si myslím v duchu, ale okej. Řekni mi, že to říká jen můj vnitřní hlas, který má vždycky opačnou věc k tomu. Má negaci, budeme dělat, že ji má a tak. Dále jsem se tak trochu rozhodl používat takový zvukový, řekněme, plugin, efekt, jmenuje se to, fakt, jmenuje se to Jovašok. A dá to v podstatě takový trochu hlubší bas. Určitě můžete napsat, jestli se vám to líbí nebo ne. Já, jestli se vám to nebude líbit, tak nedávejte prosím dislike, ale napište komentář, jo. To je vždycky 100x lepší. Tak jo. To je vždycky 100x lepší, tak. A je lepší napsat prostě komentář, než začít, než začít takto zbytečně hejtovat to, že já mám trošičku lepší zvuk než vy. Tak jo. LOL, ty chuju, nič to, tak ano, ty a vrať sa, a pojď sem ty chujan, co ty robíš, ne, proč se mi ta myš seká, řekni mi proč, mě to prostě zhodí dolů kvůli myši, tak jako vážně, wow, tohle už není normální, ale dobré,
Myslím si, že se někam dostáváme. Wow. Wow, vyhráli jsme. Nebo ne? Jo, vyhráli jsme. Uhu. Takže jo, já doufám, že se vám dnešní video z nových map na Bed Wars líbilo. Pokud vás nechte like, napište komentář, doufám, že nebudete dislike, kvůli tomu, že mám trošku lepší zvuk, ale nevadí, jsem trošku rychlej, to se stává. Takže doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud vás nechte like, napište nějaký komentář, dáte se říct jako odběru a já se loučím. Ahoj!